Já tam jdu už. No, tak ty začínáš. Tady, ještě se zaru. Kurva, co to ti to? A potom jenom natočit. Už mi to kanečko. A tak trošku dál, tak já si tam. OK. Šlapí tam na podlahu? Úplně? A to taky hnůj, vole, ne, pátá. Je to no. Se to potí, jak to potí. Je to kej rychlejší omezovač. Na litra? Jak ty motory každý celý rok šetří a zeď, píče, pojď. Ještě, že tu píče není nějaký asfalt vyplácej. Oh, součet podle mě je 4,5 litra. A teď na ten plácek zajedeme a vždycky někoho podržíme na 2 minutky. A... Kurva, nevím, jak bych držel dana. A tak můžeš aspoň trošičku, ne? Decentně. Já to zkusím zřípat, no, jo. Na, drž to. Sen na to, máš pěkné gumy nové, vole. Ještě budem stát předtím. Tady jsou poser. Už to je píčo. Papa jí pro píčo. Berio! To je starý píčo na ní zářval. Hoď ty křaky trochu na bok. Nebo ty kolce aspoň. Ježišmarja. Ty píčo. No to nepůjč ten barák, vole. To bude hnus, vole, ale. Bacha, máš psa před sebou. No spali ty druhé, vole, a ne tyhle. Že měl spalit druhá, ne tady ty? Zbytečně. To bude hnus, vole, kamo. Hahaha.
Já se poseru, vole. To jde výrobní, vole. Dobré, starý. Dobré, starý. Ty vole, jsem rád, škoda, že na ten telefon to necítil, vole. Že to není naši teplo. Právě, vole. To je drsné, to šlo do píček. To bylo ty patnáctky, vole. Tady jenom je sjet, vole. Píče, pro ně zajedu domů, ještě to nechám, vole. Já rána, vole. Tak jdu dál. Pohle to zkusit, ne, tačicu. My tě chytnem. Jenom tak, jak já, tak... Já mám zmaky. Tož. To urve píčo motor celý, ne, tak pěkně spolu, tak to začapneš a... Nebo kdy jde, neskusíš? Tam máme videjko? No, jeden rozumný chlap! Dobré, dobré. Právě no, hořelo. To voní, to nesmrdí. A vidíš, to prostě začalo a pak už to prostě to už se roztočí a pak už to jde pěkně. A tak pojď se podívat. Jo, no, krásně to se bralo. Ale vzorek. A není to nejhorší. Srovná je to, Maši. Dříba to protahní, vole. Už to... Dobré, ček to kolo tu skončí. To stačí, když podrží jeden. Tak to nemačí. Počkej, já ho chytnu. Fáne, to se neudržel jeden. To je docela dál, to je docela zatak. Ta prdela je úplně lehká, víš, jak to nemá nic. On to kopne mu letí motor, hej. No urveš to kolo, pičo. Jaká spíš to jako, že tak natáhni na tu spojku a až to bude, zatížené, tak pak... No, moc to nekopní, bo to se ti urve, vole. Otevře kufr, no. Otevř nám kufr. Ahoj, tam ručku ještě. Boris, a ručku. Kratší po losu. Jo, jasně. Jo. No, to úplně vyštěvky na to. Jak se tu s něho vystrálo, že? Normální kluci to jsou vlastně, víš jak, žádný chuj, boj. Jsou tam měli trochu víc prádu, jak jí to nastalo? Ale mi to šlo všeho všechno. Nevím, si to všechno rozvalo.
Ty chceš polegat za druhé kolo, bo to bylo jenom za jedním, ne? Je? To je napič na Michačka tady, jestli to nelíbí. Jak je to posmykalo všecky, víš? Tak nechceš to zkusit na tu jedničku? Serde, na to nebudu ani hovno prostě. Bacha, běž, běž. A tam moc nehrabej, ale no. Někdo přijde, kámo. Marie, čas, pojď. Někdo přijde, vole. Píče, píče. Kdo to budeš krabat, kterým jste? Ty na vole. A splný, a pak ho pust! Dobré, máš to dost místa. Nechaj, neudrží těho chlapí? Ne, fakt chytně to pořádně za tu prdel. Tehdyčka jenom to měl zhořet. Co mají v tom autě? Aspoň normální člověk, kurva, vole. Přijeli a to je kufr, dobré, jako si spalíme to, jo. Ale žádné. Tady máme kardan. Je tam zbytečný prostě. Já bych se nedopal, že jsi takový blá, já se nevím, že kam já. To patrolám, že jo, tak. A jdu pod běhu. Ale mu, dej mu, dej mu. Zhoř, pičo! To je konuca, poleže, bo. Ne, papi, jsi zpátky. A to je ono nepotlačí zvědává, vole, to je nekápa. Ty počkej, urvaj, mi to nenaburáš, vole. A je tlačil do toho plota. Já tě podržím. Chceš podržet, starý? Zapletanec. Píčo, to je sír, vole.
Říkám, kde asfalt do toho? Tam jsi tak stovky. Dane, rozsvíti zadní, ať vidíme. Rozsvíti zadní mrtky, ať vidíme. Podržte to. Hej, já vám otevřu kufr, běžte do kufra. Málo lidí, tyjo. Kufr otevírej. Otevři si ho, už je otevřený. Chceš podržet, starý? Rozsvíti zadní, ať vidíme. Rozsvíti zadní mrtky, ať vidíme. Rozsvíti zadní mrtky, ať vidíme.
Podržte to! Držíte? Hej, já vám otevřu kufr, běžte do kufra. Jsou málo lidí, tyjo. Kufr otevírej. Otevři si ho. Už je otevřený. Okay.